tohle je potapická klasika od firmy Kershaw. Je to takovej hodně kompaktní nožejk, takový potápěčský EDC. Hodnej pro rekreační potápění, když víte, že třeba ten už vůbec nebudete potřebovat, tak tohle to rozhodně pod hladinu unesete. Klidně by to mohl mít i nějaký šnorchlař. Je opravdu nůž dělaný na skladnost. Jednoduchost. Přitom má všechny potřebné atributy pro potapický nůž, včetně těch popruhů na nohu.